Přátelé, vítejte zpět. Minule jsme skončili skoro až nečekaně dobytím Iráku, Perzie. No, to pro nás znamená několik věcí. V prvé řadě potřebujeme titul sultána. Potřebujeme místní tituly emírů. No a teď to nejhorší, my je taky potřebujeme udat. No, pozitivní je, že v Kurdistánu jsme dostali vazaly. Oni nám teda nejsou loajální, ale to nevadí, protože my je prostě konvertujeme časem. Tak, přijde mi Husajn jako docela spolehlivý člověk. Husajne, budeš emír Kurdistánu, se vším všudy, co ty na to? Tady máš za svou službu peníze. A ty nebudeš konvertovat? Jo, až bude mír, jasně, to dává smysl. Tak. Pak tu máme otázku Džibalu, ten jsme nedostali jako titul. Ten už někdo má. Jo, Khairedin ho furt má, no jo, no. To je blbý, no v míru mu sebereme, že jo, to je jasný. Takže otázka Farsu. Koukám, že tady máme pár vazalů. Není problém. Jeden z vás toho si dostane prostě a jednoduše, protože budete konvertovat. Líbí se mi tady Afšar. Je to teda Peršan, no. Nemáme nějakýho Beduína? Máme. Ubajda. Ubajde, tobě je 15, viď? Tak, pojď. Já myslím, že my si budeme rozumět. Divil bych se, kdyby ne. Tak, potom tady máme Mafazu možná. Aha, Hedžas, Kuzistán, Alhasa, aha. Nemáme, tak moment. Jo, Kuzistán. Peršan, Beduín. Sice trošku špatného vyznání. Ale přátelé, musíme být tolerantní k našim novým poddaným, jinak by to nefungovalo. Tak, potřebujeme někomu dát Mafzu. Hele, Sulajmáne, pojď. Já ti svěřím, jsi místní, znáš to tady. A to jako k tomu patří i Raj. Proč by k tomu patřil i budoucí Teherán? To je přece blbost, ne? Mafaza. Nejenom Mafazu, ne, dobře. Tak dobře, tak je nějaký syn, co ještě nemá země náš? Hele, Isa. Tak pojď. Dostaneš Teherán. Ty dostaneš teda Mafazu v tom případě. A tohle všechno, jakmile bude mír, tak prostě dostane náš... Hele, ještě Simín teda tady dostane zemi. Bude sice potom... Nedostane? Ach tak, chápu. Nechápu, ale to nevadí. Dobře, synu, hele, ještě dostaneš určitě Zanžán a Bhár. Tak, a ještě ti dáme Kom a zbytek pak dáme mezi tvoje vazaly. Zas to nechceme přehnat, jo, s tvojí silou. Tak, a teď pro tvoje budoucí vazaly, no, jak to uděláme? Snad někoho budeme mít u dvora. Můžeme doufat. Džabíre, pojď, no chlapče. Chtěl jsi někdy vládnout třeba Hamadánu, protože budeš vládnout Hamadánu, gratuluju. Tak. Kdo je Samír? Suchárovec. Abyste něco jednou nedědil, to ne.
To by nebylo dobrý. Muchtar ne. Dodaj. To je žid? Ty jsi žid? Ale máš sympatie k islámu. Pojď. Hele, teď jsme židům pár zemí i dali. Bez problémů. Jestli mají pocit, že na to má. On je toho stejně asi časem zbaví náš syn. Řekl bych, že ne všichni jsou vůči židům tak tolerantní jako my. Luristán, ano. Tak. A teď potřebujeme ještě jednoho člověka. Nikoho, kdo není tehle. Muzafardín, pojď. Třeba to i přežiješ, potřebuješ Esfahan, budeš bohatý, chlape. Ne? Ne? Jo, on nemá děti, no jo, no jo, no jo, no jo. Tak, Abdul Jafare, pojď. V Isfahánu se ti bude fakt líbit, o tom nepochybuju. No, pak potřebujeme teda ty tituly, no, co vám na to můžu říct? Uzurpovat. Jenže to nezvládneme dřív, než tady porazíme ty pitomí skoty, což bude bohužel trvat nějakou chvíli, no. Výborně, to je dobře, to můžeš, to nám popravdě dokonce vyhovuje. Džibal. Výborně. Tak synu, na tohle jsme čekali. Tohle je tvůj emirát, vidíš to. A aby jsme trošku vyřešili tenhle problém, tak uděláme z egyptského sultána, z Abdula. Počkat, z Abdula, moment, kde je nás nástupce? Jo, právě Isa. Tak to vyřešíme ještě jednodušeji. Tak synu, tolik k tomu, že jsi teď najednou perský sultán. Gratuluju ti. A ty budeš ale taky jeho vazal, Sulejmáne. To zase jako počkej. Tak. No není to nádhera svým způsobem. Já si myslím, že je. Tak, armáda už se blíží, skoty prostě vyženeme za každou cenu. Můžeme i, myslím si, klidně vypnout žoldáky. No, možná to byla chyba. A myslím, že tohle byla poslední Muchtárova válka. Asi jo. Asi to tak dopadne. Co ta revolta tady? Budeme jim muset porazit pak, no. To nevadí, hlavně skoty teď. Tak armáda už se blíží, blbý, že jsme tady ty žoldáky teda takhle pustili, no. To mě úplně netěší. Koukám, že naše armáda dědů si pořád vede docela dost dobře teda mezi náma. Mají hezky obraný pakt, jako my už máme hotovo. Tohle si musíme odhlasovat. Tak a království teď udělujeme jenom doživotně. Tak, bude z tebe sultán Egypta, chlapče, co ty na to? Nechtěl bys být sultánem Egypta, on vlastně ani nemusíš. Do budoucna to tak budeme udělovat, co půjde. Aha, asi už musíme teď, dobře, chápu, nebo moment. Ach tak, už to chápu, tak jo, tak pojď. Synu. No jo, když mu to dáme, tak on bude dost potom silný. Víš co, Ramadáne, ty to dostaneš. Jsi sice teda jako nevěřící, ale to pak vyřešíme. No, vidíš to. Máš to jenom dočasně, ale když konvertuješ, tak třeba bychom se mohli povolit o tom, že to budeš mít i na díl. Výborně, naše konverze krásně pokračují. Kde teďka? Uh-huh.
Tak, posily už se blíží. Ježíš, kdo bude regent? To je dobrá otázka. Asi Alí, zatím Alí. Ježíš, povstání katolíků, no to zvládneme, ale... tohle teda si vyřešíme takhle, tak. Takhle. Krása. Hele se, chalífa nám... Wow, v Najafu máme beduíny, no nádhera. To se člověk na to ani nemůže zlobit potom. A dobrý. Tak, naše posily už jsou skoro tady. A povstání potlačeno, krása. Tak, ještě porazíme Skoty a máme to. No, dobrý. Nikdo se ani moc nechce bouřit, takže asi žádná velká nespokojenost nepanuje. Aha, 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 nádhera. No. A co se k tomu dá říct, Skotové? Měli byste to asi zabalit. Což nemyslím nějak namyšleně, my ale máme jinou práci. Budeme brzo rozšířovat náš přístav znova. I když ještě nemáme, koukám všechny rozšíření tady. Tady se mi líbí spousta věcí. Přístavní posádka, no. Taverna, Cla. Věže, Tohle mě láká. No, heleďte, buďme praktičtí, postavme ty věže. Je to sice dražší, ale dá nám to hodně mužů do budoucna a to je dobře. Kam asi tak ty Skoti odešli? Zjevně hodně daleko. Tak, co naše vrhání? Jejda, sorry Chajredine, to jsme nechtěli úplně. Tak, Jabir bude muzikant, proč ne? Jo, teď konvertujeme v Rafse, jasně. To je dobrý, to nevadí. Tak skotská křížová výprava byla hezká. Rádi jsme Skoty potkali a pobavili se s nimi. Hele, děvče, tak kam my tě provdáme? Muzafardín. Ale jo. Pojď, to bude, to je právě jako takovej praktický sňatek. Škoda, že jako do Skotska se asi nevypravíme válčit. Tak Isa není úplně nejschopnější, uznávám, vlastně není vůbec moc schopnej. Ale nevadí. Nevadí, nevadí, no, nedá se. Nedá se svítit, no. Novýho imáma potřebujeme. Tak Zejda, vypadá slušně, schopně. Tak a vyženeme poslední nevěřící z Arábie. Postupně. Paradoxně jsme je dřív vyhnali z Iráku, ale tak to není tak zvláštní, protože tam konec konců naše víra víceméně vznikla. Hele, ty skotské pse, už bys to mohl vzdát. Zbytečně tady teď jako držíme muže našich vazalů, si myslím. Už je pustíme, protože tohle bylo vážně dlouhý. A dorazíme ty Skoty už vlastními silami. Jsou to jenom Skotové, tak... Oni to kluci zvládnou nějakým způsobem. Co nám chybí? Velitel určitě, ale taky architekt. Hele, Iso, ale ty jsi hrozný, ty to nedáš, architekta ne. To nám všechny budovy spadnou.
A když nám všechny budovy spadnou, tak co potom? To mi vysvětlete. Ne, to je dobrý. Krása. Hele, skotové. A nádhera. No jo, no, tak jako... Já si myslím, že můžeme skotům asi vzkázat do Skotska, že byli šikovní. A že je to vlastně fajn a že se nám líbí, jak se snažili, ale to je tak všechno, co můžeme říct. Hele, bujovci kvůli dekadenci zanikli, no jo, no, to jako vidíme, no. Tak jako nás teda teď už asi další válka nečeká, to by, nevím, jak by to dopadlo upřímně řečeno, ale... Tak, no, jasně. Necháme se tady naši velkou družinu. Ať si tady žije svým hezkým životem, co chceš. Jo, může být. To vypadá jako hezký malý sňatek. Hele, nový syn. Najib. Najiba jsme ještě, myslím, neměli. Nevím to jistě, ale myslím si to. Tak, Stewart, no, Šlomo. Žiďák, ale jo, pojď. Já vím, že se žít, ale to nevadí. My jsme, nebo teda minimálně si myslím, že Muh tady tak jako relativně, on je spíš pragmatický v tady tom. Hele, sunnický chalífa a džihád do Anatolie, no, jako bychom mu skoro i pomohli vepřít ve finále, ale bohužel to asi nevyjde. Já koukám, že nám umřel zase imám. Válí Mušlidín. Muslihidín. Dobře, to půjde, to půjde. Že by tady jeli noví rytíři. Uvidíme, kolik se jich vylodí teda popravdě, protože bychom mohli muset povolat třeba posily, a to bych nerad. To asi nemusíme povolávat posily. Tohle si myslím, že naše družina celkem s přehledem zvládne. Je, my nemáme doktora, no tak to moment, ale. No, asi ani není nikdo, koho bychom mohli na tu pozici dát, co? Je, no musí jedin. Zkusíme to. Tak, a kdo bude regent? No tak asi Isa, když má vládnout, měl by být i regentem. Ochutnáveč, tak Hasan. Hasan by mohl ochutnávat. Ono to není zase tak špatná práce. Ono se v ní většinou nepočítá s tím, že vás někdo otráví. Ono je to spíš takový relativně příjemný. A samozřejmě záleží, komu děláte ochutnávače, že jo? Protože občas tam jako ta... Ježišmarja, dekadence ne. Tak co ona umí? Hele, bereme ji. Pajmach, je to šikovná bylinkářka, beduínka, jo, jo, jo. Šikovné beduínské děvče. Tak. Ano, může být. Ne, nepotřebujeme ničit obchodní stanice cizích zemí. Sice by se to nabízelo, ale proč? Chlapče, měl by se složenit, víš, jako nechci být hnusnej na tebe. Vem si třeba cecek. Já vím, že to je čeček, ale... No, tahle je ošklivá, to si neber, prosím tě. Vem si... Jo? Vem si tuhle. Hele, můžeme se učit jazyky, no to chceme, může... Ne, nikomu nebudeme nic dlužit, my ne. Sice jsme teď kvůli tomu teda takový jako stydlivý, ale to za to nestojí. Tak, a je na čase stavit třetí fázi našeho velkého přístavu. Chtě nechtě. Dům moudrosti už se totiž v Bagdádu opravil a to je krása. To je, přátelé, nádhera. Teďka bydlet v Bagdádu, to by bylo dobrý možná, no. Když Al-Hasa je pořád bohatší než Bagdád, to je třeba tam říct. Co tady? Jo, vemte si. Ano. Tak skuti, jak jste na tom, no. Mě to mrzí, já nevím, proč jste to dělali. Ne. A
teď musíme vyřešit jednu velmi nepříjemnou věc. Potřebujeme tady pár konverzí. Jenže my to vlastně teďka nemůžeme už udělat, že? Protože ty se zbouřil, ty pitomče. Uzavři mír. Jestli ho neuzavřeš, tak uvidíš. Počkej, zaplatíme mu 223. Dobře, tak jo. Synu, drž si tam pořádek a konvertuj je, blbečky. Jinak to nemá prakticky smysl. Tak jo. Ne, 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 není to špatně, není to špatně. Co s Godarzem? Hele, víš co, Godarzy, když se vyplatíš, tak tě pustíme. Nemáš prachy? Máš prachy, tak to vidíš, tak kde je problém? Kdyby si je nesyslil, kdyby si rovnou řekl, já zaplatím, tak už seš třeba venku, ale to ty ne, viď. V Alhase není, jo, není, no. Není vlastně tam obchodní, jasně. Ten je v Bagdádu, kde uděláme obchodní úřad. A je v Mece. A klidně tam postavíme žoldáckou základnu, proč ne? Tak a naše armáda, ať se pomaličku vrátí domů. Kde na ní bude čekat pár velbloudů, těžké jízdy a jako tradičně nějaká tečká pěchota a lučištníci. To je základ naší moci. Stabilní armáda. Prej Deus Vult, křížová výprava proti Jeruzalému, no fuj. To budeme muset zase řešit, veďte kilábovci. No. A my tyhle věci neřešíme úplně rádi. Hele, dáme si Ramadán. Ramadán je vždycky dobře, našetříme peníze a přichystáme se na osvobození Jeruzaléma. Propustit vězně určitě. Nevidím s tím problém. Kdo chce nezávislost? Ano, peníze pro chudé určitě. A asi si sjednotíme trošku Afriku brzy. Časem. Jo, myslím, že to dopadlo hezky až na ty peníze. Ale ty máme hned zpátky, to bych se nebál. ...84 peněz měsíčně není málo. Hele, kilábovci, ty vado, jako... s vám asi do války nemůžeme přidat, co? Nemůžeme, no. Vy jste jiný víry, že jo? Koukám, že v Perzii už se nám začíná pomalečku... Jaký dílo se zastal? Jo, jasně. Oni nebyli chvíli peníze, že jo? Teda Muchtáre, ty jsi nějaký drsnej najednou. Upřímně řečeno. Jo, ty nemáš čtyři manželky, proč nemá tak? Jesus Maria, to je přece ten nejmenší problém. Co třeba nějakou praktickou bys řekl? Co tadle? Tak. Výborně. Nějaká praktická holka. Adela. Už nepotřebujeme mladý. Potřebujeme nějaký takový kompatibilní. Hele, ta se hezky oblíká aspoň. Ta je chytrá. Pojď. Ještě nějakou takovou zajímavou pro Muchtára. Hezká, trpělivá, sice trošku závistivá, ale pojď. Ty jazídi jsou otravný občas, musím vám říct. My a na cestu do Meky, v to my nevěříme. Promiň. V to my fakt nevěříme. Teď by se to mělo stavět.
A nevím, jestli se to staví teda, protože pořád je tam ta hláška. 3,7%, no. Jo, jo, staví se to, no tak. Výborně, podařila se nám konverze. Takže, co potřebujeme teď? Kam to pojedeme nejdřív? Víte co? Ten arabský poloostrov, ať ho máme v našich rukou nábožensky. To je vždycky dobře, konec konců. Tak. Ale jo, zaplatíme těm židům, ať je klid. A necháme si vykovat meč. A necháme si vykovat pořádný meč. Protože to prostě bude naše dědictví. Bude to asi stát peníze, ale peníze rychle vyděláme, to není problém. Je fakt, že Muchtár teda dost kašle na naše finanční pravidla, ale dobrý. Dobře, pozveme se zahraničního kováře. Chceme šavly? Hele, Šavly, šavly, to mi přijde dobrý k Muchtárovi. Navíc šavle to je urozená zbraň. To jsou těžký prachy teda. Ale chceme to nejlepší. To je jako peníze prostě teda vememe, no. Tak židi, tak nám zase peníze dejte. To relativně rychle vyšetříme, nejhorším si něco prodá. Ne. Tak. Ale jestli nám, jestli má Isa trošku pomoc tady, tak proč ne? Ty peníze musíme prostě nabrat, no. Jakože docela za každou cenu. Už to jde. To pak postupně vyřešíme všechny tady ty problémy, no bude to chvíli trvat, no. Co se k tomu dá říct? Ale ta šavle bude legendární, když to vyjde. Když to nevyjde, no tak nebude legendární. Zlatá šavle. Šavle štěstí. Šavle dobyvatele. Šavle dobyvatele. No tak, ta je hezká. To rozhodně chceme. A my to můžeme v finále i přeměnovat. Šavle chalífy Muchtára, to bude artefakt, prostě na ten se bude vzpomínat. Jedině v nejlepším. Co s Burhanadínem, Burhanadín, no. Ale když se vyplatíš, tak běž domů. Tak. Ostatně, když jsme v tom... Vidíte, Khaybar prosperuje dokonce i teď. Úplně jednoduchý. No a koukám, že musíme tady našeho milého syna zatknout. On se ještě k tomu zbouří určitě, no jo. Ach jo, proč to dělá? Člověk ho tady pak musí takhle sejmout, to je smutný. Ne. Už ty peníze skoro máme, tak tady není moc co řešit. Kdo je zase dekadentní? Jo, tohle, no jo, tohle, jo, toho řešíme teď, ano. Aspoň, že už jsme v plusu s penězi, to je vždycky dobře.
koukám, že už není Muchtar ani tak milej, no. No, pořád má pár svých dobrých vlastností, ale je fakt, že ke stáru se nám trošičku mění. To je naprosto v pořádku. To si myslím, že v podstatě není problém. Ale i sám může dělat hudebníka u dvora, to by myslím bylo pěkný pro něj. Tak, no. Tohle obléhání se nám zase trošičku protáhne. Víte co, povoláme tam vojáky z Hasy. Asi je na čase. Je to pěkných pár tisíc mužů navíc a to se prostě vyplácí. Tak, protože teď to vezmeme klidně i stečí. Tak, ale už. No to asi nechcem teďka zatím. Chvíli asi utrácet nebudeme, upřímně řečeno. To je přeci jen vždycky riziko. Aha, aha. No jo, to teď nemůžeme řešit všechno. Tak, to vypadá dobře docela. No tak hoku. Hele, to si asi neměl dělat. Tak, kátivti nenápadně sebereme, jo? Abys neřekl. Tak, což konec konců nám i dost vyhovuje. Hele, se ještě bychom mohli přibrat lučišníky do družiny. Přibereme určitě, lučišníci jsou dobrá věc. Tak, a nás jde neotravuj. Výborně. Za mě naprostá spokojenost. Jasně, že křižáci vyhráli. Když tohle uděláme, tak to dopadne špatně. V tom smyslu, že se na nás všichni vrhnou. No víte co, přátelé, uvidíme příště. Prozatím se mějte krásně a naschledanou.